nového roku 2022 je možné v rámci laboratorního screeningu vyšetřit další dvě závažné nemoci. Jedná se o spinální svalovou atrofii a těžkou kombinovanou imunodeficienci. Podle výzkumu i podle zkušeností je pro miminko nejpřirozenější, když v případě odběru nebo nějakého nepříjemného vyšetření je v náručí matky. Proto je vhodné se s matkou domluvit, zda chce miminko během odběru nebo vyšetření kojit. Je možné provést odběr nebo vyšetření alternativním způsobem tak, aby to pro miminko stále bylo šetrné, a to díky 24% roztoku sacharózy, který dáváme na štětičku a miminku vkládáme do pusinky. Sacharóza má podobné účinky jako endorfiny a miminko tedy méně cítí bolest a je klidnější. Nyní si nachystáme pomůcky k provedení laboratorního screeningu. Budeme potřebovat teplý gelový polštářek, který přiložíme na nožku miminka, abychom prohřáli místo v pichu. Polštářek vkládáme do látky a přikládáme na nožku miminka. Další možností prohřátí místa v pichu je vykoupání miminka v teplé vodě. Dále si nachystáme 24% roztok sacharózy, do které namáčíme vatovou štětičku. Tu potom vkládáme do úst miminka. Je to proto, aby odběr pro něj byl pokud možno co nejméně bolestivý. Dále si nachystáme dezinfekci. Sterilní čtverečky. Lancetku pro vpich. Náplast k přelepení místa v pichu. A olejový ubrousek pro sundání náplasti. Ještě budeme potřebovat imitní misku na biologický materiál, jednorázové rukavice, které nemusí být sterilní, a nakonec screeningovou kartičku, předem důkladně vyplněnou. Je důležité myslet na to, aby byl odběr proveden mezi 48. a 72. hodinou života miminka. Po odběru necháme screeningovou kartičku sušit nejméně 3 hodiny při pokojové teplotě tak, aby se filtrační část screeningové kartičky nekontaminovala. My jsme se domluvili, že uděláme laboratorní screening během kojení, což je výhodné pro ženy, pro miminka a v důsledku i pro nás, pro zdravotníky, protože máme spokojené maminky a děti. Místo v pichu nejdříve otřeme čtverečkem navlhčeným dezinfekcí. Poté první kapku se třeme suchým čtverečkem. Někdy se miminko u pichu lekne nebo cítí bolest, tak ženu poprosím, aby mu nabídla prso, aby se miminko přisálo a uklidnilo se. Miminko se už přisálo a už je klidné, uvolněné a krev lépe teče. A vlastním sáním u miminka dochází k tomu, že klesají hladiny stresových hormonů. Takže krom endorfinu je miminko klidné i díky tomu. Nožičku vlastně jenom držím, vůbec nemusím mačkat, hezky to teče. Už jsme za polovinou odběru. A my jsme spolu už trochu mluvili o tom, co je to za odběr. Jenom rychle připomenu, vyšetřujeme 18 konkrétních onemocnění, které se týkají metabolismu nebo hormonů. A od nového roku je i možnost nechat si vyšetřit další dvě závažné nemoci, protože už je na ně dostupná léčba a žena zde si vybrala, že tyto nemoci chce vyšetřit také. Její miminko tedy bude mít vyšetřené 20 nemocí. A pokud jde o výsledky, pak by vás do pár týdnů kontaktovali, ale když to bude všechno v pořádku, tak vám vůbec nedají vědět a můžete být klidná.
Vám tady dám takový olejový ubrousek, kterým když potřete náplast, tak to hezky rozpustí lepidlo a jde pěkně šetrně sundat. Tak, laboratorní screening odebrán, nyní ho odešleme a budeme čekat na výsledky. Děkujeme za spolupráci.